Takže čus lidi, ukážem si video, jak udělat trampolínu z TNT. Takže vykoupím si takovej kříž, hopla, tam jsem to až překopal, seberem si jednu vodu, to jsem viděl na YouTubeku, ale já jsem to vylepšil. Takže tak. A je to jednodušší jako s redstone tarčem. Takže tak. Jedno rozbijem. Dáme jeden podstavec. To je jedno, já dám třeba skálu. Dáme jedno toto tlačítko. Teď stoupneme do středu, tlačíme tlačítko. Jo, a letím. A bum. Jo, mám mody. To už být dobré mody. Takže já se s vámi loučím. Čus.